Máme nabutované TNS SC z JZD Agrokombinát Slušovice. Spustíme jeden náš známý program. Ano, to je on. Robot Karel i na TNS. Robot Karel na TNS je podobný, protože je v textovém režimu, robotu Karlovi na SAPy, ale používá víc znaků na řádek. Teď sledujeme Karla, jak obíhá město kolem dokola.